je prostě 25 let, čtvrt století, co se tady rok co rok scházíme. Marieta Nováčková. Dobrý večer. Dobrý večer, vážení přátelé, vážení hosté, dámy a pánové a příznivci tanečního sportu. Ti, kteří hráli tady vedle nás ten krásný pochod, tak nám je dovolte, abych vám představila kapelu, která je tady taky, pokud já vím, vždycky tady hraje a je to Roulette Music Band pod vedením Oty Hoffmana. Nesmíme ale zapomenout na to, že tahle soutěž by se nemohla konat bez štědré pomoci partnerů, partnerských organizací a samozřejmě firem. A těch je zaplať pánů každý rok poměrně dost. Ano, ano, velice tady ten sportovní tanec je podporován, což rádi vidíme. A my, kteří pořádáme soutěže v hlavním městě, tak jenom můžeme lehce závidět, jakou tady má organizátor soutěže 25 ročníků Vladimír Hána podporu. A tamhle už na tebe máme 25. Přátelé, důležité a velké poděkování, a to jsem moc rád, že to můžeme říct, patří zastupitelstvu města Chebu, které podporuje tuhle taneční soutěž víc než dost, 25 let. No, dovolte mi, abych tady přivítala velice vzácného hosta, a to je samozřejmě starosta města Chebu, pana Antonína Jalovce. Dobrý večer. Vítám také tady místo starostku zastupitelstva, paní Gabrielu Lickovou. Další poděkování směřuje ke Karlovarskému kraji, který velkou měrou také přispěl na toto mezinárodní taneční soutěž. Děkujeme Karlovarskému kraji! Z hlediska té odbornosti je samozřejmě Český svaz tanečního sportu. To by měl teď se rozeznít jeden potlesk, ale my bychom chtěli také přivítat předsedu Karlovarské divize Českého svazu tanečního sportu Jana Jadlovského. Vzácnou návštěvu, a to je senátor za Chebsko a Tachovsko. Vítáme tady pana Miroslava Nedodila. Tradičními hosty jsou také zástupci generálního konzulátu Ruské federace a my zde vítáme tajemnici generálního konzulátu Ruské federace paní Marii Sieměnovou. A ještě z generálního konzulátu Ruské federace tady přivítáme ataše, a tím je pan Kiril Popov. Dobrý večer. Sponzorů, a když je dostatek organizací, které podporují takovouhle velkou akci na Chebsku, která mimochodem patří k jedním z největších tady na Chebsku, tady vůbec v Chebu. Kvůli největší sponzor je Allianz Pojišťovna. Mě dovolte, abych z Allianz Pojišťovny tady přivítala oblastního manažera Allianz Pojišťovny pro Karlovarský kraj, pana Libora Rolníka. Pár se startovním číslem 1 přijel z Německa, to nám byl Juan Florian Firl, Liz Langenheimrich, jak jsem říkal, Německo, Frédce, Kasino, Prezident. A to je Jakub Buček, Nina Ondková, to je Eštátovec Žilina, Slovensko. Josef Fix a Veronika Pajerová. Filip Kuklinský, Michála Kuklinská, TKS, Dan Storuň, Polsko. David Odstrčil, tančí starou Bohak a tančí za tanečníků Dvechpis, DSP, Kometa Brno.
žádném z 25 ročníků nechyběl porodce, který právě teď přichází, a je to pan Zdeněk Lansfeld. Tak. Ano, já chápu. Zdenku, táhneme to spolu 25 let teda na této soutěži. Mezinárodní taneční soutěži, aby mi tady nechyběl, odložil i operaci, a takže my to tady spolu se Zdenou táhneme 25 let. 25, ale až to tam zvedeme. Děkuju, Zdeno. Nádherná soutěž a velice vřelí diváci, vynikající atmosféra, a já, pokud nechcípnu, tak budu jezdit až do smrti. Děkuji. Proboha, mě tady nikdo nepřivolal. Aby tato krásná mezinárodní soutěž byla opravdu otevřena, tak bychom rádi pozvali sem k nám na jeviště starostu města Chebu, pana Antonína Jalovce, protože pan starosta dostane taky zvoneček a vlastně všichni zazvoníme, všichni odstartujeme, ano, tuhle soutěž. By to nešlo tady. Vážené dámy, vážení pánové, dovolte mi, abych vás jménem města Cheb pozdravil a popřál vám příjemnou zábavu. Čeká nás vyvrcholení nádherné akce, která se v Chebu každoročně koná, taneční Grand Prix. Nebylo by téhleté akce, kdyby neexistoval organizační výbor, který tu soutěž rozvíjí a dlouhodobě připravuje. A nebyl by žádný organizační výbor, kdyby v jeho čele nestál pan Vladimír Hána. Člověk, který už čtvrtstoletí tuto soutěž připravuje, člověk, který ještě déle, už desítky let, vykřesává ve svých kurzech společenského tance z mladých Chebanů elegantní dámy a mladé gentlemany. Pane Háno, já osobně vám za tuto činnost velmi děkuju a děkuji vám jménem města Cheb. Je mi ctí, že i já... společenský neotesanec jsem před skoro 30 lety do jednoho takového kurzu vstoupil a stal jsem se tam člověkem, který umí udělat alespoň pár tanečních kroků a umí se alespoň v přijatelné míře společensky chovat. Já si dovolím toto defilé krásy a elegance zahájit. Děkuji. Titul Nejhezčí choreografie pro rok 2017, a ten nejcennější titul, jsou Mistři mistrů 2017. Thank you.
standardních tancích a mě dovolte, abych finalisty pozval na taneční parket. Florian Phil, Liz Langenheimy, Germany, PSA. A jsou to Jakub Buček, Nina Ondřková, Teška, Top Dance Žilina, Slovensko. Filip Kuklinsky, Michalina Kuklinská, Polsko, EKS, Dance, Toluň. Michal Lozinček, Julia Mašlánka, TC, Vyslovice, Polsko. Pár se startovým číslem 13, Daniela Rafa, Kateřina Janeková, ATK, Sandra Pět. Petr Weinhardt, Jana Rožánková, taneční klub, FDK, Sokolov. 23, David Ostrčil, Tarabova, Česká republika, Dvěknis, DSP, Kometa Brno. Se startovním číslem 23. No tak tady je to jasné. 11x1. Thank you.
tři, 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 dva, tři a tři. Zem 23, to je David a Tara. No co, chlapci, tohle nám tady nezavádí, ty tanečních párů ve finále jenom sedm. Jsou to samozřejmě samé jedničky. Chlapci si zase dělají legraci tady. Samé jedničky. Ale tím to přesto obítne. Děkujeme Jirkovi a Milošovi.